Hezký den, vítám vás na Mobilmánii u dalšího video preview, na kterém se podíváme na další z nových smartfonů, který právě v tuto chvíli a v těchto dnech přichází na náš trh. Je to opět jedna barcelonská novinka, tentokrát od japonské značky Sony. Je to jejich nový smartfon Sony Xperia X. Xperia X se vyrábí celkem ve čtyřech barevných variantách a já musím pochválit české zastoupení Sony, že nám poslalo jednu z těch atraktivnějších a tohle je ta růžově zlatá, jinak je na výběr ještě limetkově zlatá, ta je taková žlutozlatá a potom klasická černá a bílá. Co se týká designu, tak Xperia X zcela jasně odkazuje na předchozí Xperia, zejména tedy generace Xperia Z. Patrný je opět omnibalance design, který spočívá v relativně hranatém půdorysu zařízení, ale s mírně zaoblenými rohy a pěkným kovovým rámečkem, který už je od nějaké Xperia Z3 také takto pěkně zaoblený. Takže zatímco rám je kovový a drží pěkně tělo pohromadě, díky čemuž je telefon i odolný vůči ohybu, tak záda už kovová nejsou, jsou vyrobená z plastu a celokovová bude až Xperia X Performance, tedy vylepšený, posílený základní model. To ale, že jsou záda z plastu, nějakým zásadním způsobem nevadí, protože ten plast je vyvedený velmi pěkně a je to taková docela zdařilá imitace kovu. Vůbec Sony se snaží a daří se mu dobře maskovat vlastně materiály, které používá, protože například u Xperia Z5 to bylo matné sklo, které taky občas připomínalo v podstatě i plast, takže tady máme zase plast, který připomíná kov. Sony má ty telefony zkrátka zpracované velmi kvalitně. Telefon se nedá uživatelsky rozebrat, takže ani nemůžeme ten materiál úplně ověřit a také kvůli tomu je slot na umístěvání paměťové a SIM karty umístěn takto z boku a je řešen docela pěkně. Můžeme se na to podívat, až nám kamera zaostří, tak to vyloupnete vlastně ten šuplíček a rovnou už na té krytce je navázán celý ten slot, takže se vám nestane, že by, nebo nemělo by se stát, že by vám uvízlo něco uvnitř. Takhle přímo to za to taháte a vzadu potom vidíte tedy umístění pro nano SIM kartu, tu nejmenší velikost a paměťová micro SD karta se dává tady do tohoto místa. Ještě se můžeme podívat, jak je to vyřešeno tady, že to je vlastně takový kousek plastu navařený na tu, nebo připojený k té krytce, takže v tomto případě by to chtělo asi opatrnější manipulaci, protože přeci jenom plast se může docela snadno zlomit. Ale jinak velmi pěkné řešení. Jinak na levém boku už nic dalšího nenajdeme. Na spodní straně máme mikro USB konektor, takže Xperia X ještě nepoužívá ten novější USB-C, taky mikrofon pro telefonní hovory. No a máme zde odemykací tlačítko se zabudovanou čtečkou otisků, což je naprosto stejné jako u Xperia řady Z5. Máme zde namačkávací spoušť foťáčku, což u Sony stále zůstává takovým pěkným zvykem a jsme rádi, že se toho zatím japonský výrobce nevzdává, aspoň ne u těch vyšších modelů. A tady je kolebka na ovládání hlasitosti. Ta čtečka v odemykacím tlačítku je taky důvodem, proč Xperia X třeba nemá až tak úplně tenké rámečky okolo displeje, zatímco třeba Xperia XA je má opravdu minimální, právě kvůli tomu, že ta čtečka potřebuje mít i nějaký podklad a nějaký obvod musí dolehat na to tlačítko, tak ta hloubka toho tlačítka určuje, kam ten rámeček může sahat. Na vrchní straně potom jack na sluchátka, taky sekundární odrušovací mikrofon, no a tím máme obvod celkem projitý. Já bych jen upozornil na to, že oproti Xperiím většiny vlajkových i modelů střední třídy není bohužel Xperia X odolná proti vodě a ani proti prachu, což by mohlo být trošku matoucí, protože spousta uživatelů je na tuto vlastnost u Xperia zkrátka zvyklá. Pak si řekne, no, tak další Xperia za, řekněme, více než 10 000 korun, ta určitě odolná bude, najednou namočí Xperia X a ona to nepřežije. Tak pozor, opravdu Xperia X nedisponuje touhletou odolností, takže ji prosím neskoušejte namáčet ani se s ní koupat. Vodě odolná a vodotěsná má být zase až Xperia X Performance. Jinak na zádech potom čočka fotoaparátu, ten senzor má rozlišení 23 megapixelů, foťák umí automaticky ostřit a má navíc novou technologii prediktivního autofokusu, který vlastně dokáže předpovědět, kam se ten daný objekt bude pohybovat a pokud fotíte nějakou dynamičtější scénu, tak prakticky i hned zaostřuje. Takže tohle je vylepšení v tomto směru. No a jinak si všimněte, že po dlouhé době, co si pamatuju, tak je, nevím, jestli to uvidíme z nějakého úhlu, věřím, že ano, tady z toho, že čočka, respektive objektiv foťáku Sony je vystoupí. Sice jenom velmi lehce, ale
už je taky vystouplý, takže zřejmě právě ta technologie pro hybridní a prediktivní autoostření si vyžádala trošičku zvýšení tloušťky toho fotomodulu, který už se tady dostává nad profil zařízení, který je mimochodem 7,9 mm. Zařízení váží 153 gramů, což je řekněme taková průměrná hodnota na to, že tam je nějaký kov v tom rámečku, ale není to celokovové zařízení. No a přední strana, klasicky Sony, docela výrazný horní a spodní rámeček, brada tedy spodní, ve které bohužel ani nenašla místo senzorová tlačítka, pouze je tam repráček a stejně tak na druhé straně, takže při držení na šířku vzniká opět pěkný stereo efekt. No a jinak ještě Sony u tohoto modelu použilo takzvaný 2,5D efekt, což je zahnutí, ale jenom velmi mírné displeje k okrajům. Tak já už teď odemknu ten displej, ať máme pěkně přehled o tom, jak to vlastně vypadá i s tím zapnutým displejem. Takhle z boku snad ještě uvidíte trošku to 2,5D. Jinak velmi pěkná tapeta, která ladí pěkně s prostředím telefonu. Za tohleto Sony chválím. No a čtečka ta funguje docela spolehlivě, jenom s tím, že teda, nevím, jestli to uslyšíte, já to dám trošku k mikrofonu. Docela hodně cvaká, což už jsem u žádného telefonu takto dlouho neviděl, ale není to zas nic extra úplně na závadu. Co se týká výkonu a reprezentovaného hardwarem, tak uvnitř je Qualcomm Snapdragon 650, což je taková ta, řekněme, druhá nejvyšší třída procesorů od Qualcommu. A musím říct, že tedy bohatě stačí k chodu toho systému. Dá se říct, že je to prakticky okamžité ty reakce. Líbí se mi, jak je platforma řešená, respektive ta nadstavba od Sony. Hlavně v té hlavní nabídce už nám zmizela tady taková ta boční nabídka, která se objevovala úplně zleva. Tam jste měli možnosti, jak řadit ty aplikace. Myslím si, že mnohem, mnohem pohodlnější je to prostřednictvím tohoto vyhledávacího okna. Takže opět trošku novější nadstavba, ale jinak graficky dá se říct všechno při starém. Podíváme se na Antutu, je pravda, že se mi telefon restartoval, ale naštěstí aplikace si pamatuje tu hodnotu. Takže Qualcomm Snapdragon 650 plus k tomu 3 GB paměti RAM plus k tomu 32 GB ROMky a grafika a prostředí nám poskytují celkově tento výsledek 7077,5 tisíce, což si myslím, že je velmi slušné. To je vyšší střední třída, kam vlastně nakonec i tento smartphone patří. Není to úplně superphone, a to třeba i díky tomu, že pětipalcový displej má pouze Full HD rozlišení, ale myslím si, že to na tuto úhlopříčku a i na tuto třídu. A za mě celkové zaměření toho telefonu bohatě stačí. Ještě doplním kapacitu baterie, která je 2620 mAh, což na tuto velikost řekněme taky obvyklá hodnota. No a Sony vzhledem k tomu, že má propracované režimy na úsporu energie, stamina mod a tak dále, tak je schopný tento telefon při takovém tom průměrném klasickém používání vydržet až 2 dny bez nabíječky. Takže takto ve zkratce vypadá ten smartphone, říkám, mám z něj takto na první vyzkoušení velmi, velmi dobrý pocit, jinak ještě doplním, že přední kamerka je 13 megapixelová, takže tento telefon se dobře hodí i pro selfie. No a potom už samozřejmě rozhoduje hodně sympatie k tomu, jak se vám bude třeba smartphone líbit designově a nebo i po barevné stránce. Co je možná trošku ještě nadsazené, tak je startovací cenovka Sony Xperia X. Sony nacenilo novinku na 16 000 korun bez 10 koruny. Což není úplně nejvíc, že jo, máme na trhu 20 tisícové smartfony, ale není to ani úplně málo, abych osobně viděl tu cenovku ideálně, tak zhruba o 2000 nižší, ale třeba časem Xperia X zlevní, uvidíme, na to si budeme muset počkat, taky hlavně si počkáme na cenovou politiku Sony, jak se potom zachová třeba u svých starších modelů, třeba Z5, kterou ještě samozřejmě prodává, a dalších modelů, tak nakonec může ta cena ještě být o něco příznivější. Tohle je Sony Xperia X, více informací na www.mobilmania.cz.